Já vás tady všechny vítám a přeju moc krásný den. A rozhoduju se vytvořit video na únor 2024 pro všechna znamení. Než začnu, chci vám velmi poděkovat za vaše krásné komentáře, které mi píšete. Děkuji taky za vaše lajky a za vaše odběry. A já bych se chtěla podívat na vodnářské energie, proto začínám zase vodnářema a doporučuji zase, abychom se na to podívali úplně všichni, protože všechny nás vlastně ta vodnářská energie teď momentálně ovlivňuje. A my víme, že vodnáři jsou hodně svobodomyslní, jsou vizionáři. V podstatě opravdu využívají tu intuici, kterou vlastně mají a následují svoji duši, následují to svoje vnitřní dítě, i když se to tam někdy projevuje jakoby s tím strachem. A tyhle ty strachy je třeba důležité zpracovávat, protože to může být z dětství, může to být z čehokoliv, co jste třeba prožili. A teď je důležité to umět jakoby využít, zpracovat, nastavit, protože teď máme ty energie i rok osmičky, kdy nám k tomu velmi jakoby to pomáhá. Jo? Takže tohle to je hodně důležité, protože ta dvojka znamená citlivost, intuici, vnímavost, jo? Taky samozřejmě spolupráce, ale taky strach. Jo? Dvojka znamená strach. A které teďko samozřejmě můžou vylézat. Jo? A to, co nemáme zpracované. A je důležité si to teďko právě zpracovávat. Už se nebát. Pokud mě něco straší, tak se do toho strachu prostě podívám. Podívám se na to. Pojmenuju si to a nakonec zjistím, že to moje hlava. Jo? Může to být moje hlava, která mě děsí, anebo taky od někoho nějaká věta, která mě mohla znejistit. Třeba. Taky můžou vylízat různé závislosti. Tady je důležité si uvědomit, jestli to je závislost na alkoholu nebo i na někom. Jo? Tady bych spíš hodně vnímala teďko právě na někom. To znamená, že i tady je důležité umět být sám se sebou. Jo? Spoléhat sami na sebe, ne na druhé. Jo? Takzvaně nejenom se vést, ale umět jednat. Jo? Já třeba jsem počítačový antitalent a vždycky, když jsem potřeba něco nastavit třeba v mobilu, tak jsem byla závislá na manželovi. Jo? Ale protože pracuji čím dál tím víc s touhletou elektronikou, tak jsem byla nucená se tohleto učit. Neříkám, že umím ještě všechno, učím se stále, ale nutí mě to, protože na jednu stranu je to pro mě pohodlné, ať mi to udělá ten, kdo to umí, ale zase, když manžel není doma, tak zase jsem na sebe zlá, že to prostě neumím. Takže jsem se rozhodla tady ty věci třeba začít ovládat. A to je právě to, že každý to máme někde jinde. Takže je to důležité si to pojmenovat a začít se to učit. Každý to máme někde jinde. A to, že máme spoléhat na sebe, je hodně důležité, protože nám bude líp. A je to vlastně i ta osmička rok, jo, kdy nám dává tu rovnováhu. A to po celý rok zase. Jo. Takže všechno mít v rovnováze. Je důležité jakoby to materiálno, ale i duchovno. Materiálno potřebujeme, jo, ale měli bychom vlastnit to, co potřebujeme k tomu využívání, ne třeba, já nevím, dvě auta nebo dva domy a mít takové na to takové vytahování se, jo. Takže pokud potřebuju nějaké věci, klidně je mít můžeme, ale k užitku. A k tomu je právě to spojené to duchovné. Duchovno, to znamená třeba vnímat, proč třeba věci ztrácím, proč se mi nedaří, protože to tam nemusíme mít vůbec propojený. Všecko má svoji příčinu, jo? Takže hledat, proč se mi třeba dějou takové věci, kdy se mi přestává dařit, tak vždycky nám to duchovno, jakoby něco mezi nebem a zemí, možná ty bytosti, ne možná, ale ty bytosti ze zhora, nám chtějí prostě něco možná právě sdělit. Jo? Takže to materiálno je důležité právě spojit i to duchovno, protože spolu úzce souvisí. No, napadá mi tady třeba opravdu i příklad zase, když byla moje dcera malá, tak seděla na zemi, jo, venku a bylo samozřejmě podzim, takže už bylo chladněji a já jsem na ní zakřičela vstaň nebo budeš nemocná. A ona druhý den dostala skutečně rýmu, ale ne z toho, že seděla na zemi, ale z toho, že se mě lekla. Jo? Takže v podstatě děti, které dostávají třeba výprask nebo seřvané, tak najednou zažijou šok a potom začnou třeba kašlat nebo smrkat. Takže tohle to jenom chci říct. Doktor by řekl, ano, seděla na zemi, nastydla. Jo? Já říkám zase tohle, protože jsem to vlastně u těch dětí mojich všimla. Takže tak,
Potom je důležitá rovnováha ve vztahu, jo? To znamená umět dávat. S tím si myslím, že umíme všichni, ale taky hlavně si umět brát. Jo? V podstatě spolu vytvářet. Takže dávám do vztahu, vezmu si ze vztahu. Jestliže já něco dávám ze sebe, tak se mi to nějakým způsobem musí vrátit. Pokud ne, pokud se mi to nevrací a dělám to ze zvyku, nebo kolikrát lidi říkají, že to dělají rádi, to je sice hezký, ale vy se odčerpáváte energeticky a potom v podstatě nemáte sílu na svoje věci, vytvářet cokoliv. Takže důležité je umět se rozdávat na správném místě. Protože i tady je důležité si uvědomit, když pomáháme až moc, tak se vlastně druhým lidem pleteme do karmy. A kdo bude postižený? Právě že my. Jo, proto, aby jsme to už nedělali, protože vesmír má záměr s lidma, právě který třeba se jim nedaří, aby si sáhli na dno a aby něco změnili. Ale pokud tam přijdeme my a začneme zasahovat, no tak budeme my potrestaní. Jo, takže tady je důležitý to mít všechno v rovnováze. Co se týká třeba zdraví, tak je třeba umět i odpočívat. Jo, je to nutné. Jinak může přijít nějaká nemoc, úraz, jakákoliv ztráta, zase peněz, jo? Takže je to důležité právě umět tady v tomto případě poslouchat svoje tělo. Jsem unavená, tak si jdu odpočinout. Ne, že něco udělám a tohle ještě tohle a pak si odpočinu. Ne, nejdřív si odpočinu a pak to dodělám. Nic neuspěcháte a opravdu tohle je důležité teďko začít vnímat. No a já se podívám na první kartičku, kterou tady máme. Lagus, voda. No, shodou okolností i únor nám vlastně mluví podle čínské tradiční medicíny, že to jsou ledviny. A ledviny nám dávají chuť do života, elán do života. Takže v tuto chvíli klidně můžeme taky ty ledviny posilovat nějakým čajem, ale důležité je mít nohy v teple a i záda. Jo, protože voda je životodárná síla, zdroj života a elixir života, jo. A lagus znamená cestování po vodě, i cesta do lidského nitra a právě objevení skrytých pramenů vnitřního života. A na těchto platbách vlastně můžete nacházet nebo narážet na své démony, na vodní monstra. Jo, na své strachy právě. A nastal čas začít čelit svým problémům. Jo, to znamená problémy přeměňovat na výzvy, protože to je život. A život je vývoj, učení, růst duchovní, ale i profesionální samozřejmě. Jo? Řekla bych prostě posun vpřed. Voda je posun vpřed. A voda taky znamená čas. Voda se nezastavuje. Jo? Je vlastně neustále v proudu a pořád někam vlastně pluje. Nebo proudí. A pokud se zastaví, no tak se může kazit, že? V takových těch rybnících a tak dále. Takže tohle je taky důležité si uvědomit. A podívám se na kartičku, kterou jsem vytáhla, ta mi potom vypadla, takže to se taky podíváme na obě dvě a tady je vynoření. Je to tvorba znovu z mrtvých stání a kouzelník. Takže je důležité a moudré mít už jasno ve svých záměrech. Je to taky znovu objevení se. Jo? Kdo ještě třeba neví nebo nezná svůj cíl, svůj záměr, tak by měl jít do meditace. Protože právě v té meditaci mu to může přijít. Když si jakoby řeknete, co bych chtěla nebo co bych měla a půjdete do meditace, tak tam skutečně vám může přijít odpověď. Jo? Protože teď je čas využívat transformace z jedné formy do druhé. To znamená ze své představy se konečně dostat k té realizaci. A je tady dobrodružství, nevinnost, hra, objev. Je čas být hravý a užívat si, jo? Buďte podnikaví a zkoušejte nové věci. Nebo je dělat jenom jinak. To je úplně jedno. A tato karta taky znamená mít svůj klíč do svého nitra, ke svému vnitřnímu dítěti. Takže dejte mu prostor zkoumat a objevovat. Jo? Je to vlastně plán duše. Možná se věnovat věcem, co jste vždycky chtěli. A to je ta svoboda. A vodnář znamená svoboda. Tak jo, takže já bych se teď podívala na jednotlivé znamení a začala bych teda tím vodnářem, protože teď je opravdu vodnářská energie. Já to trošku posunu. A podíváme se na vodnáře. Takže únor 2024. Vodnáři. Tak.
Pokud vodnáři ještě nejste svobodní, tak je důležité si osvobodit, protože mi se teď tady ukazuje, že je teď nejdůležitější mít vztah sám k sobě. Milovat se, dát se na první místo, vyhovovat sobě, žít to, co já chci. Nevím, jak bych tam ještě všechno pojmenovala, protože tady v tuto chvíli vy opravdu jdete k sobě a najednou objevujete svoji vlastní cestu. Vy jdete skutečně k sobě. Tohle to znamená opravdu vnitřní dítě, kdy teď opravdu můžete naslouchat, které vás teď momentálně povede a je to tady úžasná cesta. Ale důležitý je už jakoby nepracovat se sebou, to znamená intuice vás táhne, ale rozum říká neblbni, neblbni, co tomu řeknou druzí, jsou tam nějaké překážky, prostě cokoliv, takže tohle je důležitý dát teďko momentálně stranou. A pokud tam nějaká ta překážka je, tak je důležité se na ní podívat. Co mě to vlastně nepouští jít k sobě, co mě to vlastně nepouští si žít to svoje, jo? Takže tohle je důležité. Protože jakmile to pochopíte, tak se najednou nádherně osvobodíte a jdete si svojí vlastní cestou, která je tady úžasná. Ještě neříkám, jaká přímo ta cesta, ale je tady prvotní, co je důležité, jít se svým vlastním vnitřním dítětem. Protože my máme v sobě kousek muže, kousek ženy a kousek dítěte. Máme tři takové principy v sobě. A dítě, to je přesně ono, ono nás to táhne. Ono nás táhne něco udělat. Jo, prostě táhne nás to třeba i bláznivou cestou, která momentálně teď nemusí úplně jakoby dávat smysl, ale je tam něco, co nás táhne a to bychom měli poslouchat. Ta žena v nás je to vlastně taková ta hravost, tvořivost, něžnost, prostě budovat si to v sobě, v té mysli a právě pak vezmu toho muže v sobě a jdu to vytvořit, protože ten muž v nás nám dává kořeny, kořeny, zázemí, kariéru a vlastně tu odměnu. Takže naučit se všechny tyhle ty tři principy vlastně v sobě využívat. A co tady vlastně chybělo je to vnitřní dítě, který jste vlastně možná ještě neobjevili, nebo víte, že ho máte, ale teď je důležité už ho začít následovat. To, co se vám teďko bude dít, právě tyhle ty strachy, které můžou vylízat, když to tak řeknu, strachy, překážky, je to úplně jedno, tak je to právě osudové, protože ono to totiž muselo přijít, anebo to musí přijít k tomu zpracování. Vy tady tu věc totiž neobejdete a je důležité, abyste si tohleto... Já se omlouvám, já jsem nevypla mobil, ten zvuk. Takže jenom chci říct, že vlastně tady tu věc neobejdete, nepřeskočíte, nepodlezete, ale musíte tím prostě projít. Jinak vás to nepustí dál. A to je přesně ta překážka, kterou tady máte. Jo? Takže podívat se na to, co mě děsí, co mě straší, co mě nepouští a čeho se vlastně bojím. Tohle je důležité si pojmenovat, jinak vás to nemusí pouštět dál. A byla by to velká škoda, protože teď na tohle to máte odvahu, kdy vlastně ten rok osmičky vás může právě odměnit. Tak, můžete mít strach z autorit. Nebo taky možná u sebe z velkých věcí. Možná, že ty plány máte, ale pořád vás něco drží při zemi. Takže chci, abyste to teď momentálně začali v sobě probouzet. Neříkám, že hned teď, ale právě v té vizi, v té moci toho chtíče. Jo? To znamená zatím to plánovat, zatím si to představovat. Tohle to úplně zatím stačí, protože rozhodně k tomu dojdete. Neuspěchávejte věci, protože když jako třeba něco uspěcháte, tak vás to zase potom může krásně zase zbrzdit, zastavit, dostat zase zpátky na to místo a jste zase tady. Takže je důležitý pomalu. Pomalu, ale jistě. A to vnitřní dítě je důležité opravdu začít poslouchat, protože... jde mi tady ještě, že budete muset něco i ukončit. Jo? To znamená ukončit třeba... dělat služku třeba, jo? Říct, hele, já už nebudu služka, já se chci stát princeznou, což si myslím, že teďko opravdu ta rovnováha je i o tom, že v podstatě ženy taky vydělávají peníze, tak vlastně muži můžou taky obstarávat děti nebo můžou uklidit. A tady přesně tady je o tom, že máte něco opravdu změnit. Už nejít v těch starých kolejích, ale tady je trošku ještě strach, to znamená, dobře, já si začnu dělat, co chci a co se vlastně stane, jak se zachová ten druhý partner. A tady se nemusíte jako bát toho, tady je důležitá komunikace, říct to, říct, co cítím.
aby ten druhý věděl, co je ve vás, protože vy se obáváte něčeho, ale on to neví, dokud vy to neřeknete. A můžete být milé překvapení, že máte v podstatě stejný názor, stejnou cestu, stejnou touhu. A vy teď tady si můžete nádherně vyhoupnout, nádherně vyhoupnout. Já tady vnímám operaci, a to není jako fyzická, to je totiž ta transformace. Něco se prostě musí starého vyoperovat, třeba něco prostě dát pryč a napravit to, jo, spravit. Takže to je přesně o tom. A já tady vnímám velkou odměnu, velkou fakt jakoby to zadosti učinění, takový to opravdu výstup, vzestup prostě nahoru. A ještě úplně hravě, jo, takže vy teďko můžete v sobě začít objevovat ten svůj opravdový potenciál, který tam máte dávno schovaný. Možná, že ho už žijete, tak je teďko třeba to prohloubit a vědět, že jdu správnou cestou, anebo právě teď ho začít nacházet. A já se podívám. No ještě bychom se mohli podívat, na co si dát pozor v tomhle měsíci. Vy totiž tady ještě máte trošku sklony se obětovávat, to není špatně, ale jděte to na druhé místo. To znamená, obětovávejte se, až když vy jste nabití. To znamená, já si nabiju baterky, já jsem se sebou spokojená, já jsem naplněná a pak teprve se máte rozdávat. A to je přesně to, co se teď můžete klidně učit. A vy to nádherně zvládnete. Jde vám tady boží oko. Podíváme se na radu. Dávání a přijímání, ano, to je přesně ono, jo. Takže vemte si, že dávání a přijímání je v podstatě jakoby nádech a výdech. A pokud se jenom vydávám, tak v podstatě vydechuju. Nemůžu se nadechnout. Ale opravdu, kdo se nenadechne sám za sebe, tak nežije takzvaně, jo. Abych se nadechla, představte si, že se nadechnu, že se tím pádem narovnám a tím pádem žiju to svoje. Už nejsem skrčená, nekoukám do země, jo, takže tohle je důležité, opravdu si uvědomovat tu sílu dávání a přijímání. A to teď je důležité se učit celý rok. Stres, ano, i stres je hodně důležitý, prosím vás, jak jsem říkala na začátku, i ten strach. Strach tady může být důležitý, samozřejmě to spojené se stresem, s emocema, to je úplně jedno. Důležité je to umět přijmout, nebojovat s tím. Tak se toho bojím, no a co? No tak se stresuju, no ježiš, jo? Protože opravdu ten únor klidně o tomhle může být. A pro vás tohle může být úplně nový a ten stres k tomu patří. Ale když tohle to vlastně zvládnete, tak překonáte právě i ten stres. A chce si mi říct, že vám zaručuju, že když vlastně teď se přestanete bát, nebo překonáte ten svůj strach a stres, no tak příště už to bude slábnout. Bude slabší a slabší. Jak ty strachy, tak i ty stresy. Protože vy teďko v tuto chvíli skutečně můžete poznat sami sebe a začít žít sami sebe. A to je nejvíc. Důstojnost. Jo? Takže ať dělám, co dělám, pro koho, prostě cokoliv, tak si zachovávám důstojnost. To znamená, nestrácím sama sebe. Nebudu se ponižovat. Ale samozřejmě ani povyšovat. To je taky ta rovnováha. Takže důstojně všechno si budu řešit. Takže to by bylo pro vás, vodnáře. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí. Loučím se s váma. A vítám tady rybičky. Takže ryby. Únor 2024. Máte tady nějakou nemoc. Může to být fyzická, může to být jako nějaká nemocná situace. Uvidíme. Ale zase, vyrazíte to tady z toho důvodu, abyste to uzdravili. Jo, jestli nemoc, anebo situaci. Jo? A je to i tady taková jakoby svým způsobem transformace. To znamená, že i vy, ryby, teďko máte jít hodně k sobě. To znamená milovat se, dělat věci, které chci. Dělat věci možná, které jste vždycky chtěli. Tvořit, hrát si, můžete malovat, můžete psát básničky, můžete psát knížku, můžete prostě cokoliv. Jo? Takže tohle je hodně důležitý. A hlavně mi tam jde
něco vytvářet, jo? Možná i nějaký kurz nebo něco, o něco se začít zajímat. Možná, že jste spali teď chvíli na nějakém místě a teď vlastně máte jít dopředu. A abyste šli dopředu, tak teď možná máte brouzdat po internetu, co by mě zajímalo. Všímejte si teď rozhodně znamení, kdy vlastně tam může něco přicházet pro vás a vás to může nádherně nasměrovávat. Takže já bych to teď vnímala jako učení. Ono to taky nemusí být učení jako v tomto smyslu, který tady vysvětluju, ale může to být učení toho, že najednou začnáte poslouchat sebe, že začínáte vnímat více to vnitřní dítě nebo tu svoji duši, kterou taky začínáte ale následovat. I tohle pro vás může být nové. Hlavně prosím vás se nevzdávejte. Jo? Můžete mít tady třeba nějakou tu, ne že těžší cestu, ale spíš jako, že si nemusíte věřit. Mám tomu věřit, mám věřit tady té intuici, nebo tam dám ještě ten rozum. Tohle se ve vás teď může hodně dít. Takže to teď umě přetransformovat. Já vždycky říkám, jdu tam, co mě táhne a hlavu používám, nebo ten rozum používám na to, jak to udělat, jak k tomu docílit. A takhle můžete spojit duchovno a materiálno. To znamená duši a to tělo. Jo? To je totiž hodně důležité. Takže i vy tady můžete teďko tímhle tím smyslem procházet transformací. Takže teďko skutečně jít k sobě. A jde mi tady cesta, která už vlastně je naplánovaná. Touha je tady hodně dlouho, ale vy jedině sami si to můžete pokazit tím, že si nevěřím. Tady je důležitý si zapracovat na sebevědomí, jo? Protože vás tady ten měsíc taky může hodně zkoušet, ale není to o tom, abyste si zase nevěřili, ale abyste si pojmenovali, kde si nevěřím. A to si zpracujte. Takže tohle to teď může vylízat na povrch. Je důležitý si věřit, stát pevně v kramflecích a vyrazit rovně. To znamená, já se nadechnu, narovnám se a vykročím tímhle tím stylem. Jo? Ne, že prostě budu něco zkoušet, ne, že budu kulhat. Jo? Takže tohle je důležité opravdu si uvědomit, co chci a jít si zatím a skutečně si věřit. A tohle, když pochopíte, tak vlastně se vám tady ukazuje nová cesta. Je tady i nová práce. Může být klidně nová práce, může být nová cesta, ale taky to je práce sami na sobě. To znamená, mi teď tady jde ale, abyste začali spoléhat hodně sami na sebe. Abyste se jakoby, ne že neptali druhých, ale nedávali na ně, jo? To znamená, můžete sledovat, můžete se dívat přes rameno těm druhým, ale dejte na sebe, protože vy teď máte objevit svoji vlastní cestu. Vy nemůžete kopírovat, jo? To je to, co možná právě můžete řešit v sobě, že si nevěříte, protože jiný vidíte úspěšný a teďko já už přece nemůžu být úspěšnější třeba než když jsou tamti, jo? Ale vy můžete, když půjdete k tomu svojí vlastní cestou, protože teďko ta energie vodnáře vám dává tu sílu, vám dává ten směr, jo? A samozřejmě je tady důležitý to přetransformovat, to znamená přehodnotit a v podstatě nechat... Víte, to staré už nechte prostě pryč. Jde mi tady výchova, jde mi tady vzor rodičů, možná babičky, dědečka. Podívejte se zpátky do svých rodů, jak tam vlastně žili. A to je přesně to, vodnářská, vizionářská, svobodomyslná, svoboda. To je to, co vy už nemáte žít, to staré. A to je přesně ono, že teď se můžete cítit na všechno sami a vlastně můžete pochybovat. Jakože můžu říct, že jste třeba první, jak to říct, který vlastně průkopníci, jo, ve vašem rodu začínáte žít něco jinak. Takže zapomenout na to, co bylo a začít si to vytvářet, jak vlastně vy chcete. A jako nechci, abyste zapomínali, ale prostě si to předělali, protože ono to mělo nějaký smysl, ale už se začíná žít jinak. Takže už nezůstavíte v tom akvárku, ale začnete přeskočte do toho moře. Tam je více možností, jo. A tady karty vám říkají, že už nemáte se nechat brzdit. Je tady důležité pustit tu hlavu a prostě jít kupředu, jít za svým snem. Já si myslím, že na každé té cestě vždycky někoho můžete potkat. Máte tady osudový lidi teď momentálně, který vás můžou nasměrovat, který vám můžou poradit. A nebo jenom můžete jenom pozorovat, je to úplně jedno. Vnímám to tady jako mužskou energii, což klidně jako vy můžete probudit toho muže v sobě, což vám vždycky třeba chybělo. Jo, že jste tam třeba měli více toho dítě i té ženy, ale toho muže ve vás spal. Takže teď ho máte probudit a v podstatě následovat, prostě jít dál. A nemáte si dělat žádný starosti. A já se podívám, na co si máte dát pozor. Takže nebýt na sebe přísný, nebát se autority a nebát se lidí, kteří jsou jakoby nad váma. To je šéf, to je třeba autorita, třeba já nevím, teď mi tam nějaký úředník třeba, jo, prostě cokoliv. Možná by taky
policajt, který vás třeba může zastavit, může vás tohleto jakoby začít ponižovat, snižovat. Ale tohleto je přesně to, na co si máte dát pozor, protože i tyhleti úředníci a tyhleti autority jsou taky jenom lidi. Jo? Takže si je to naučit brát rovný s rovným, protože tady může být strach i z autority, jako z toho dětství ještě. Jo? A je dost možný, že vám tam táta chyběl, nebo mohl být hodně přísný, nebo hodně od vás vyžadovat. A to je přesně to, že teďko máte strach najít svoji vlastní cestu. Jestli já vůbec vyhovím, jo, druhým. Ne, na to se už nedívejte. A začněte hlavně dělat věci kvůli sobě, ne kvůli druhým. Jo, podíváme se na radu, co vám radí. Léčení energií. Ano. Ono je totiž všechno energie, protože pokud já žiju něco, co je třeba staré, a najednou se rozhodnu to mít jinak, tak jsem najednou úplně v jiné energii. Všechno je u nás, o nás. Jo, a všechno je v nás. Takže je tady důležité, abyste se teď rozhodli, co vlastně chcete. Pak se rozhodli a už to následovali. A energeticky se nějakým způsobem nabíjeli. Jo, to je důležité. Protože všechno se dá léčit. Jo, všechno se dá prostě uzdravit. A protože je všechno energie. Jo, všechno je energie. Takže i rozhodnutí vám může změnit postoj k životu. Tak, vnitřní mír. A to je to nejdůležitější. Jo? Takže dějte věci tak, abyste na sebe byli hrdí. Abyste byli sami se sebou spokojení. Sami se sebou v souladu. To je to nejdůležitější. Ten klid a mír mít v sobě. To ostatní je vedlejší. Jo, to je to důležité. Jo, už se nedívat na ty druhý, ale právě na sebe. Dělat to, co mě skutečně uklidňuje, když jsem opravdu spokojená, šťastná. Přátelství. Mhm. Tady ještě totiž můžou být zkoušky. To je přesně ono. Autorita, lidi, prostě cokoliv. Takže skutečně je důležité prostě teď si uvědomovat, kdo je skutečně přítel, kdo mi přeje a kdo mi taky nepřeje. Tohle je třeba rozeznávat. A já věřím, že v tom únoru to začnete opravdu vnímat. A vy to už možná vnímáte, ale teďko tady máte potvrzení. Takže pokud vás někdo opravdu vyšťavuje, unavuje, tak už ho dát ze svého života. Nebo si tam dát tu hranici. To nejspíš. Jo, to je to důležité. Kam ty lidi můžou a kam už vaše jakoby, zasahujou, jo, do vašeho teroteria, když to tak řeknu. Takže držet si to akvárko taky svým způsobem, jo? To akvárko je vaše. To si nechte, ale klidně choďte do toho moře na návštěvu, do světa a zase se klidně vrátit do toho svého akvárka a tam si zachovejte ten svůj prostor. Tak jo, to by bylo pro vás rybičky. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí, loučím se s vámi a vítám tady beránky. Takže beraní, únor 2024. Tak, takže i vy tady máte teďko krásu života. Prostě teď můžete opravdu začít vnímat nebo žít to hezčí. Je důležitý ale mluvit. Je důležitý si přiznat, anebo taky jakoby dát svůj záměr. Jo? To je totiž hodně tady důležitý. Možná, že jenom jakoby tak přecházíte z jedné strany na druhou, jo, prostě z jedné nohy na druhou, to je úplně jedno. Takže je důležitý, abyste se jakoby pohli, abyste vlastně nezůstali jenom u toho snu, abyste nezůstali na místě. Je třeba tady se opravdu pohnout. Máte tady splnění všech svých přání, které vlastně budete chtít. Je tady opravdu velká radost, jo. A je důležité, že teďko je to důležité jakoby vytvořit dřív v té hlavě. Jo? Ještě možná nemáte úplně až tak spěchat. Pozor na to, abyste jakoby věci neuspěchali, když je nebudete mít jakože domyšlení, když to tak řeknu. Jo? A tady je opravdu důležité mluvit. Jo? Takže buď si to sami sobě přiznat, ano, já to chci a zatím si vlastně už jdu, protože můžete mít i třeba problém s krkem, to znamená, může vás někdo bolet, někoho bolet za krkem, někdo může mít problém se štítnou žlázou, tak právě tady je důležité se osvobodit, jo. Pokud mám problém se štítnou žlázou, no tak mám tam takový pocit, že můžete být sluhové, když tak řeknu, jo, služky, to je fuk. A pokud vás bolí jako krční páteř, tak v podstatě tam můžete někomu hrát
loutku, jo, mít loutku. Představte si, že vás někdo drží za ten krk a vlastně vás ovládá. Tak to aspoň já vnímám hodně. A tohle je důležité si uvědomit a vymanit se z toho a už nebýt jako by ta loutka, když to tak řeknu. Jo? Takže teď je důležité si ujasnit, co doopravdy chci, protože teď máte tady opravdu velkou možnost si cokoliv uzdravit. Jestli je to tělo, nebo situace, nebo vztah v práci. Je to úplně jedno. Tak. Protože tady, když vlastně mlčíte, tak je to tady už opravdu udělané to, že vy se něčeho bojíte. Prosadit se, ozvat se, prostě něco, ale bez tohohle se nehnete. Vy bez tohohle prostě se neposunete dál. A vy vlastně, když se ozvete, tak zjistíte, že se nic nestane. Ono tady může být to ozvání třeba, že řeknu první ne v životě. Jo, to ne je tady hodně důležité. A víte, co se stane? Vy zjistíte, že se nic neděje. Oni nebudou už, jakoby, dám příklad, říkat, hele, dáme to jí, ona se o to postará. Ale to bude jinak. My hele, pojďme se jí zeptat, jestli to udělá. A tady to je to ne, kdy vás tohle to právě nádherně změní. Jo? Takže i oni moc dobře počítají s tím, jestli ano nebo ne. A teď si uvědomte, proč vyhovujete druhým. Kdy tohle to opravdu vzniklo. A tohle to už je třeba změnit, prosadit se. A opravdu poslouchat to svoje vnitřní dítě. Tohle to je hodně důležitý. I tady mi jde, že teď to může být velký učení, ale spíš bych řekla to vnímání, jo? Že opravdu věřím své intuici, pořád mi to chodí na mysl, tak to prostě budu brát vřetel, jo? To znamená zřetel, jo, něco. Takže prostě tohle je důležité, prostě dát na ten povrch a začít to skutečně žít. Už se nebát, více riskovat, jo? Uvědomit si, ta nemoc, která tady vlastně je, jestli tam jsem na tom správném místě, jestli mi to opravdu vyhovuje, jestli skutečně nesloužím. Takže tady je důležité se opravdu ozvat, protože buď se ozvat a odejít z toho, anebo se ozvat a dát tu hranici a pojmenuju, co vlastně chci. Ty druzí lidi to totiž vůbec nemusí vědět. Takže oni s váma počítají, protože vy jste zvyklí a oni jsou na to zvyklí. No a teď, když se vlastně řeknete tak a teď už budu sama sebou, ozvu se, no tak prostě už to budou brát zřetel, je to úplně jasný. Takže se vůbec ničeho nebojte. Jste tady na nesprávném místě, jo? A to nemyslím teď, abyste něco měnili, ale abyste něco změnili, jo? Tak. A vám to tady přichází úplně jako v odměnu, prosím vás, jo? Je tady důležité opravdu začít se prosazovat, já to tady vnímám jako velkou odměnu, že najednou prostě vy z toho vyjdete, vy najednou začnete žít, já tady vnímám velkou radost, velkou energii, jakože elánu, jo, najednou budete prostě prožívat věci, je tady v podstatě výhra, ale je tady i jakoby taková ta vyvolená osamělost, to znamená, umíte být sami, nebo žijete vždycky pro druhý, uvědomte si to, že teďko tady máte něco opustit, nebo někoho opustit, a to teď nemyslím, abyste se stěhovali, abyste odcházeli, to ne, ale abyste si nacházeli třeba i svůj prostor pro sebe, byli chvíli sami, jo? Třeba jeden den v týdnu se věnujte pouze sobě a uvidíte ten rozdíl. Tohle to chce právě, abyste se nacházeli, abyste skutečně se seznamovali se svým vnitřním dítětem, abyste se začali konečně slyšet. Tohle to je nejdůležitější, jo? A ještě se podívám, na co si máte dát pozor v tomhle měsíci. Tak, v podstatě jít k sobě, to znamená vyřešit si vztahy. Jedno jestli k sobě, nebo k druhým, nebo k penězům, nebo k majetkům. Jde mi tady prostě vztahy, vyřešit si vztahy, protože teď můžete opravdu hodně, ale hodně vyrůst. Takže spíš mi tady jde, nezaspěte tuhle tu dobu. Když byste zaspali, tak zase přijde jiná, jo, doba, to je jedno. Ale je to škoda, protože teď si můžete změnit spoustu věcí. A podíváme se na radu. Změna směru. Tak, rozhodně změna směru. Nemůžete žít to, co vlastně žijete. Nemůžete opakovat věci, které vlastně vám nevyhovuje. Takže změňte směr. Změňte postoj. Změňte myšlení. Jenom se rozhodněte to už dělat jinak. A to vám prostě přijde, protože únor je od toho. Abyste vnímali, abyste cítili, abyste se slyšeli. Nebe se nad tebou bdí. Prosím vás, když budete opravdu sami se sebou, tak budete právě sami sebou, což je úplně krásný. Ty nebesa, andělé, Bůh vás vlastně povedou.
já bych řekla, že se na vás už čeká, že prostě s váma mají taky nějaký záměr, že prostě vám drží pěstí, že prostě se to po vás chce. Takže vůbec neváhejte. Neváhejte jít si za svým. Něco změnit. Připravit pozor teď. Zase, jo. Je to tady jako fakt o těch změnách. Už vůbec jako, že neváhejte a běžte do toho. Nemusíte ještě prostě fyzicky, pokud máte strach. Ale už opravdu rozjímejte nad tím, jak byste to skutečně chtěli. A jakmile budete mít pocit, že máte půdu pod nohama pevnou, tak si do toho puste. A rozhodně už teď začněte myslet na ty změny, protože se to po vás chce. A uvidíte, jak se vám to všechno krásně zrysuje a jak se krásně jakoby osvobodíte. Najednou se budete cítit úplně lehcí. Tak jo, to by bylo pro vás, beránky. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí. Loučím se s váma. A vítám tady bíčky. Takže bíci, únor 2024. Tak, já si myslím, že teď tady máte velkou odměnu. Máte i vy tady teď momentálně získávat prostě cokoliv, získávat do domu, získávat do bytu. Prostě teď tady jde velká odměna. Je to tady taky spojené, ale s tou sebeláskou a spíš bych řekla s tou hravostí. Vy teď skutečně můžete začít sbírat ovoce, jak se říká. Jo? Já tady vnímám, že jste hodně na sebe zapracovali, ale jde ještě o to, abyste si to dovolili, jo? Protože ta odměna tady na vás čeká a teď je za to, jestli si to umíte vzít. Jo? Takže naučit se ještě tu druhou stránku, nejenom dávat, ale taky přijímat, taky si to umět vzít, brát si, jo, protože něco tady ještě nehraje, jo, k tomu se dostaneme, ale vy se nemáte dělat starosti a hlavně vy máte vyjít jakoby z toho spodku, když tak řeknu, navrch, jo, to znamená, nežiju ani ten střed, ale ani spodek, ale právě máte jít na ten vrch, protože vy si to teď momentálně zasloužíte. Když se podíváte zpětně, co jste všechno dokázali, tak si to už dovolte, protože jste na sobě opravdu zapracovali a na vás teď tady momentálně čeká odměna. A vy dokážete být přítelem vlastně pro všechny, ale tak trochu se zapomněli na sebe, což je možná jasné, tohle to, co vlastně chce se po vás, abyste to uzdravili. Já tady vnímám jenom dát to všechno do rovnováhy. Tam to ještě nemusíte mít úplně nej, ale tohle to je hodně důležité. A zase se mi tady ukazuje velká radost. Velká radost. Jakož tak řeknu, vy nemusíte úplně dělat až tak ty změny. Tady se stačí jenom na to podívat i z jiného úhlu pohledu. Jo? To znamená, dobře, tady odměňuju druhé, tak jo, tak ještě sebe. Na tom není nic těžkého. Jo? Dopřeju nejdřív taky sobě. Nabiju si baterky. Udělám si radost. Takže já jsem plná energie a pak se můžu krásně rozdávat. A já myslím, že teď tady to už jste hodně pochopili a že vlastně teď už nežijete tu karmu, ale darmu, když to tak řeknu. Jo? Ten druhý opak. Máte tady, ještě pokud to někdo ještě nežije, tak opravdu máte 6 týdnů na to, abyste se posunuli. A nemusíte se posouvat jakoby nějakým, jakože proto musím něco udělat. Ale za 6 týdnů, za 2 měsíce, v podstatě můžete vnímat, jo, to je to správné, to, co jsem vlastně chtěla, jo, takže tohle je důležitý umět popadnout za pače si a začít to žít. Takže umět si užívat. Jo, tak jenom zase, abyste si to dovolili, jo, protože vy se teď cítíte momentálně na vrcholu, můžete mít vedle sebe partnera nebo děti, který to teď momentálně nemusí úplně ještě žít, oni, a vy vlastně si tohleto kvůli tomu nedovolíte. Přece nebudu vyčnívat, když můj manžel je někde vzadu, jo, nebo se cítí ještě jakoby menší vedle mě, no tak prostě ne. Tady je důležitý prostě se naplnit, opravdu žít to svoje a pak můžete druhým pomoct, ale tím, že jdete vzorem, než že budete tahat, jo, za sebou, ale můžete jim to krásně ukázat. Jo? Tady může být trošku jakoby problém v tom, že třeba pokud jste žena a jste silnější než ten váš chlap, tak ten chlap se vedle vás může cítit jakože hůř. A to je právě to, co se tady chce uzdravit. Jak jeden, tak druhý. To znamená, vy si to můžete dovolit a on se z toho může poučit. Jo? Jednoduchý. Prostě to přijmout. Nebojovat.
Jo, jeden jak druhý. Máte tady totální změnu. Já bych tady viděla buď i stěhování, nebo přestavba něčeho, nebo koupě něčeho. Je to úplně jedno, ale je to právě ta odměna. Takže to tady vidím velice, ale velice hezky. Takže teď opravdu si nastartujte svoje cíle, svoje touhy a běžte si za tím, protože teď máte nakloněné hvězdy. A když se podívám ještě na co se dát pozor v tomhle měsíci, tak je to o tom, abyste nestráceli čas. Možná s druhejma, jo? Pojmenujte si, kdo vám bere energii, jo? Protože nemyslím si, že by to byl někdo doma, to ne. Ale spíš možná v práci, možná někde venku, nějaký kamarádky. Může to být i obyčejná závist. Takže možná si jakoby všecko nechat jakoby pro sebe, teďko ten úspěch, protože druzí to třeba nemusí takhle úplně hezky vnímat. Jo, a to si nemyslím, že by to dělali záměrně, tam prostě může být jenom obyčejná závist, že to chtějí taky, ale vás to bude jakoby stahovat dolů. Takže pozor na to. Ale podíváme se na rady od andělů. Dávání a přijímání, ano. Prosím vás, tohle je hodně důležitý, to, že umíte dávat, to už víme, ale taky umět si právě brát a doplňovat. Jo? To znamená, všichni tady máme hojnost, všichni tady máme možnosti, tak je prostě třeba využít. Někdo třeba je hold první, někdo prostě jde až druhý. No a co? Ale všichni tady máme stejné příležitosti, protože každý rostem. A pokud vy jste teď už něco pochopili, tak jste prostě vyrostli. A ti druzí teprve můžou začít chápat, tak taky vyrostou. Takže tohle je důležitý umět si i vzít, umět mít, jo, dovolit si mít, bych tam vnímala nejvíc. Zázrak, jo, vy skutečně můžete teďko opravdu objevovat zázraky, vy je teďko můžete skutečně žít a hlavně si to prostě dovolit. A vemte si, že opravdu ty druzí vás můžou následovat, pokud budou chtít. Pokud tam mají jinou emoci, závist nebo něco, tak samozřejmě nemusí se jim dařit, ale tohle to není vaše. Jo, takže tohle je důležitý pro vás, že teďko máte zázrak, máte zázračné období, tak ho opravdu využijte. Tak, nový úsvit, nádhera. Tam jde opravdu jenom o to, abyste si to dovolili, že prostě vy máte a ostatní třeba ještě ne, ale všichni máme svoje stejné možnosti. Takže třeba tady právě máte pro ty druhý jenom svítit a ukázat, že to prostě jde, že to prostě funguje. Takže začněte žít, protože máte začít žít. To je celý. Prožívat, jo? Prožívat, tak to myslím. Prožívat, užívat, jo? Prostě toto, co ten vesmír nabízí. No tak jo, to by bylo pro vás bíčky. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí. Loučím se s váma. A vítám tady blížence. Takže blíženci, únor 2024. Tak, vy teď tady ještě. Vnímám tady, že máte velkou, velkou odvahu v sobě, nebo jak to říct, máte chuť prostě žít dobrodružství, jo, prostě víte, co byste prostě chtěli, touha by byla, jenom ještě ta odvaha vám právě trošku může chybět, ano, může vám chybět, můžete prostě se držet jakoby při zemi, bych to tak řekla, jo, že prostě máte navíc, tohle to je důležitý, uvědomit si, že máte navíc, že už se po vás nechce, abyste někde trpěli, abyste prostě zakoušeli, jo, takže opravdu z toho je třeba už vyjít ven, protože se to po vás chce a tady to je vlastně taková ta proměna, kdy vlastně to zlé se všechno obrátí v dobré, ale vy si to než musíte dovolit, jo. Takže nebýt v tom utrpení, myslím si, že pokud tam máte někde něco, co si prožíváte, třeba nějaký pocit viny nebo nějakého nezdaru, je třeba toto už umět pustit, je třeba z toho prostě už vyjít. Potrestaný, když to tak řeknu, jste byli už dost, nemyslíte? Takže je čas začít žít, začít opravdu vnímat nové možnosti, nové věci, nové cesty, jo? Ale tu musí přijít vaše rozhodnutí, jo? Takže tady jsou ještě takové ty slzy, kdy vlastně trošku můžete jakoby mít strach, jako opravdu nedržet se při zemi, ale prostě vystoupit z toho, jo? Z toho úkrytu, začít vidět ty hezké věci a dovolit si je a jít si za nima,
Jo, takže tohle je důležitý, protože tohleto rozhodnutí je pouze na vás. Ale já mám takový pocit, že ještě tady možná trošku trpitelé chcete být. To znamená, že ještě možná jdete do lítosti nebo něco. Teď je dost možný, že máte nějaké bolestivé situace nebo nějakou událost. Prostě něco vás teďko tady může opravdu bolet. Ano, buďte si v tom, protože to taky potřeba prožít, ale nebuďte v tom dlouho, jo. Pokud jste třeba někoho ztratili, nebo jste přišli o práci, nebo třeba někdo i zemřel, tak je důležité být jakoby v tom smutku, ale ne dlouho, jo? Protože je třeba z toho prostě vystoupit a začít si to rozhodovat jinak, protože ta situace nemusí být ani tak vaše, jak druhých, jenomže s nima cítíte, jo? Takže pozor na to utrpení, já se na to podívám teda hned. Je to úplně, prosím vás, zbytečný. Ono, to utrpení je taky výborný, abyste byli jakože na dně. Protože vy si potom o to víc budete přát, nebo o to víc užívat toho života, jo? Ale je důležité z toho vystoupit. Už tam prostě nebýt. Je to velká škoda. A opravdu nic neoddalovat. Nic neoddalovat. Možná máte tady něco, co držíte. Jakoby v hrsti. Něco, co nechcete pustit. Ale po vás se chce, abyste to prostě uvolnili. Jo, jedno jestli tu ruku, co držím, nebo někoho držím, anebo tu situaci, kterou držím, mít pod kontrolou mi tady jde. Jo? Takže už to nemusí mít pod kontrolou. A co se stane, když to nebudete mít pod kontrolou? Odpovězte si tady na to, protože teď je to hodně důležitý. Vy se totiž máte osvobodit. Vy se máte uvolnit. Jo? Rozvázat se. Jo? Odemknout si tu klec, kterou jste si sami zavřeli. Jo? Takže tohle se po vás chce. Už to neoddalujte. A okamžitě z toho vyhoupnete. Jo? Vyloupnete se, vyhoupnete prostě vejš. Je tady velká radost, je tady velká spokojenost. Samozřejmě ještě si na sebe hodně nakládáte. Vy jste zvyklí. Takže tohle, co já tady říkám, to je pro vás jakoby brnkačka, když tak jakoby řeknu. I když to samozřejmě teďko může hodně bolet. Takže je důležitý jakoby začít si uvědomovat, proč to takhle mám. Co dělám třeba špatně. Jo? A jít k sobě a milovat se. Ale důležitý je milovat i tu situaci nejdřív, kterou vlastně máte. Protože vždycky jsou na to jakoby dva, jo, pokud je to třeba ve vztahu, tak jsou vždycky na to dva, jo, takže je důležité, aby dva chtěli, aby dva na sobě zapracovali, jo, může být i v oblasti třeba práce, to je úplně jedno, takže je důležité prostě znát svoji hodnotu, sebehodnotu. Tak a jde mi tady, že tady je to takové to utrpení, které tady vlastně máte, tak mi tady ukazuje, že je neoprávněný, jo? Že prostě tam máte nějaký, že na něčem hodně lpíte a my víme přece, když na něčem lpíme, tak o to přicházíme, takže tady je důležité to opravdu pustit. Takže když to tak mám mít, tak to mít budu, když ne, tak ne. Vy se totiž tady máte naučit i prožívat ten, nebo počítat s plánem B, jo? Měla jsem něco v plánu A, nevyšlo, plán B, jo? A to je to, co teďko máte mít v záloze, jo? Uvědomit si, dobře, když tohle to nevyjde, co teda se bude dít, jo? Jako tady jsou dvě možnosti, takže umět pouštět. Ale ona ta, i ta první volba může dopadnout dobře, když to pustíte, jo? Tady je spíš ta dřina, že to prostě chcete držet. A jde mi tady hodně hlava, jo? Hodně hlava. Takže je tady prostě něco, k čemu se nemůžete dostat. A to vám právě dává ta vaše hlava. A je tady opravdu to, kdy to teď máte uzdravit, když to prostě máte pustit. Je to, jste u konce toho utrpení, když to tak řeknu, jo? Ale je tady důležitý jakoby zabojovat. To teď nechci, abyste bojovali, ale abyste si uvědomili a řekli, a teď jo, a teď vlastně nemusím tohleto mít, nebo tohleto, jo? Ale počítám s plánem B. A ten plán B je tady na místě, abyste si uvědomili, že vždycky ty cesty jsou tam dvě. Jo, že ta první cesta může být těžší a přitom ta druhá může být mnohem lehčí. A já se podívám, čeho se, na co si dát pozor. No skutečně tu neposloucháte vnitřní dítě. Teď vám toto vnitřní dítě říká, co máte dělat nebo kam máte jít. Vy ho neposloucháte. Jo? A když neposloucháme svoje vnitřní dítě, no tak prostě potom narážíme, že? Takže tohle to je na zvážení, opravdu jít k sobě, opravdu do meditace a opravdu si uvědomit, co vlastně dál. Podíváme se na rady. Láska. Tady to je nejdůležitější, abyste uzdravili cokoliv, tak se na to s láskou dívat. S láskou se přijímat, s láskou to přijímat. Jo, protože láska léčí. Buď tam budu mít cestu boje,
To znamená, boj vytváří další boj. Pokud já to přijmu s láskou, no tak si přitahuju lásku. Přitahuju si řešení. A třeba právě úplně jiné, než jste třeba čekali. Takže přestat lpět a milovat to. A uvědomovat si, co chci, co je pro mě důležité. Další rada. Věř. Ano, prosím vás, věřte. Věřte. Vy se něčeho držíte, vy něco držíte. A když to pustíte, tak věřte, že se to krásně vyřeší. A možná, že právě bez vašeho přičinění. Věřte. Takže s láskou opravdu, jo, když vlastně třeba máte strach nebo něco, tak tam ze sebe, jako z hrudi, posvíte do té situace lásku, světlo. A samo se to krásně vyřeší a vám najednou bude hezky. Tohle z toho dělejte místo toho boje, jo, vnitřního. Pomocník. No a modlete se. Máte pomocníky kolem sebe, máte kolem sebe bytosti, anděle, kteří vám chtějí pomáhat, ale nemůžou, protože je nežádáte. Takže začněte žádat, začněte spolupracovat. Přesně s tím vesmírem, jak jsem říkala v úvodu. Je důležité si uvědomovat, proč se mi nedaří, co dělám špatně, a když se sklidníte a pustíte to a s láskou to budete sledovat, tak najednou vám přijde odpověď a najednou budete vědět. Takže tak, to je pro vás blížence, netlačit na pilu. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí, loučím se s váma. No. A vítám tady ráčky. Takže radci. Únor 2024. Tak, je to tady jako momentálně vnímám po pracovní stránce. Jo? Jako kdybyste teď měli se nějakým způsobem zviditelnit. Možná právě jakoby přichází tady nějaká i velká odměna. To, co jste vynakládali, se vám teď konečně vrací. Jo? Takže teď to tady vnímám velice hezky. Ale teď, jako kdybyste se něčeho báli, jako kdybyste se zastavili. A to může být jako i ve vztahu, jo? Kdy vlastně si něčeho dosáhli a teď jste se zastavili. Ale život je vývoj. Vztah je vývoj a práce je vývoj. A vy jako teď můžete stát, když jste něčeho dosáhli. A vlastně teď, jako kdybyste očekávali, že už to nebude takový, můžete tady mít nějaký prostě strach vnitřní. Ale já tady vnímám až únos, jako jo, jenže to není únos jako fyzický. Tady jde o to, že vy sami sebe skličujete, jo, vy sami sebe držíte v hrsti teď a to znamená, že vy nedýcháte, neproudí jakoby ta energie, tak vlastně vás to nepouští dál a je tady velká spokojenost. Takže teďko tady jsou momentálně nějaký velký strachy a ty strachy vlastně se změní v radost, když to jakoby pochopíte, jo? Takže tohle je hodně důležitý. Já se podívám, čeho se tady bojíte. Co tady je? No, vy jste jednu kapitolu, jako když to tak řeknu, skončili. Jo? Znamená třeba ve vztahu, můžete někde dojít a teďko se na vás čeká něco nového. To je třeba, když já nevím, se narodí dítě, je to najednou něco jiného. Když třeba manželka jde dál potom do práce, jo, z mateřský, zase je to něco nového. Děti odejdou z domu, zase je to něco jiného. Takže tady může být ten strach, jo. A můžete si to sami jakoby zhoršovat, jenom tou myslí, jenom proto, že něco mi skončilo, je jasný, že zase něco začne. Jo? Ale vy jako momentálně možná nemáte představu, jak by to mohlo dál vypadat. Takže tady je taky důležitý, abyste si vytvořili cíl a záměr, abyste měli další otevřenou cestu. Takže já teďko tady vnímám zeď. Jo? Cesta skončila nějak. A vy si teďko začnete utápět, co dál. A vemte si, že teďko momentálně neposloucháte to svoje vnitřní dítě. Jo? To znamená, co bychom teď ještě mohli, kam dál se posunuli a vám se teď tady otevírají velké možnosti, takže se ničeho nebojte. Jde mi tady, že opravdu tady je labilita, která se teď vás může dotýkat a je to z toho důvodu, abyste si to se pojmenovali, proč se tady toho bojím, kde tohle to skutečně vzniklo. Jo? Takže vždycky jste mohli třeba něčeho dosáhnout a zase na vás byl možná nějaký nový nátlak. A nebo už jako děti jste mohli vytvářet si nějakou cestu, něčeho jste dosáhli a možná jakákoliv nová cesta je pro vás tíživá. Vždycky.
Ale pokud tohle to opravdu prožíváte a furt se vám to opakuje, tak je tady důležitý na terapii, protože tohle to souvisí s porodem třeba. Jo? A takže právě vnímám, že vždycky si to jakoby děláte těžší, než to ve skutečnosti je, že začínáte těžkýma zkouškama a oni nemusí být úplně těžký. Jo? Ale ten strach vás může paralyzovat a je to velká škoda. Tak, je tady o to, abyste začali si pojmenovávat, co to je, protože vy máte jít do klidu. Opravdu, pokud nebudete v klidu, tak vás to nemusí pouštět dál. A tady je opravdu hlava. A ta hlava vám může způsobit prostě opravdu bordel v tom životě, jo? Takže začít možná meditovat, možná třeba lehčej si stravu, možná více chodit ven, prostě začněte meditovat, čistit si nějakým způsobem, klidně i vodu. Vodu, protože je to spojené s váma taky jako račci a v podstatě i rok sedmičky funguje nebo působí až do roku 2000, do března roku 2024, takže i tohle s váma může souviset. Klidně si dejte do vody afirmaci, jo, třeba zvládám všechno hravě, moje cesta se mi krásně odkrývá, co já vím, a vypijte tu vodu. Takhle si můžete hodně pomoct, jo, takže hlavně se sklidněte. A důležité je, že tady máte tu cestu, jenomže si jakoby oddalujete, takže opravdu tady si uvědomit, buď budu žít strach, anebo lásku, obojí nejde. Jo? Samozřejmě pokud v životě riskuju, tak je to i o tom strachu, ale je to úplně jiný strach. A pokud vás to tady paralyzuje, tak si opravdu pojmenovávejte proč. Jo? A je důležité to umět přijmout. Možná, že na vás tlačeno z okolí, jo? Že to nemusí být vaše cesta, ale že ji děláte možná kvůli někoho jiného. A to vám potom nemůže vyjít, to je pochopitelný. Takže tady stačí si pojmenovat, žiju to, co já doopravdy chci, nebo to vytvářím pro druhý a jsou spokojený. A tohle je ten kámen úrazu, proč to tady vlastně vás teďko zastavuje, co vás nepouští. Vy totiž absolutně nevíte nebo nežijete to svoje a přitom se na vás čeká. Přitom se to po vás prostě chce. Takže vy se jako z toho nádherně můžete vyhoupnout. Takže vnímám tady, že tady jedna etapa skončila a máte si otevřít druhou. No tak a co? Zase je to další výzva. A vy ji konec konců potřebujete. Podívám se, na co si dát pozor v tomhle měsíci. Neskazit si to, protože na vás se tady čeká. Vy můžete žít úplně, co chcete, ale v tuto chvíli jakoby... Mně tady jde zvířátko, jo, nebo prostě něco. To znamená, instinktivně, možná žeraci, jo, vy jdete dopředu a pak zase couváte, jo, takže možná to si uvědomit, ano, máte tady tu energii raka, ale jste lidi, že? Takže můžete udělat jenom kroky dopředu. Možná, že i tohle jenom po vás se chce. Přestat couvat, přestat se bát, přestat myslet, jo, ale vnímat. Tak, stálý pokrok. Prostě vás život je stálý pokrok a on vás čeká. On vás čeká. Ale místo toho, abyste teď byli zastavený a vystrašený, tak si užívejte toho nejdřív, čeho jste dosáhli. A potom vás to pustí dál. Nemůže být jenom furt nahoru a zase vycházet ty schody. Taky zůstaňte v tom patře, kde jste došli a tam si to taky užijte. Protože správný čas vyjde. Takže netrápit se nějakýma myšlenkama, ono to zase přijde, až to pustíte a až si to uvolníte. Jo? Emoce. Prosím vás, emoce. To jste vy. Jo? A emoce vás hodně ovlivňují. Protože i voda jsou emoce. Jsou to třeba slzy. Jo? Ale může to být slzy radosti. Jo? Takže emoce si udržovat. Protože pokud jsem ve strachu, přitahuju si strašidelné události. Pokud jsem v té radosti a užívání si toho patra, kde jsem došla, no tak právě mi to bude přitahovat další úspěch. Tohle záleží na vás. To se tady neotočilo, že? Takže nebát se a jít dál. Tady vypadly teda dvě, tři dokonce. Čekat, odpočinek a rozhodněte se, jo? Prosím vás naučit se čekat, nemusíte přece furt něco dělat, nemusíte pořád jít dopředu, naučte se taky lenošit, naučte si užívat toho života, naučte se si hlavně odpočívat. Jo, vy máte hodně energie, vy jste totiž hodně neúnavný, ale ten odpočinek, jak jsem říkala na začátku v úvodu, si to znova poslechněte, tak opravdu tam je důležitý odpočinek, jinak právě potom můžete více ztrácet a rozhodněte se, co chcete. A víte co, právě v tom odpočinku vám budou přicházet ty informace, co dál. Jo, takže naučit se čekat, nebýt hrdo všeho. Tak jo, to by bylo pro vás, ráčky, já vám tímto děkuju za zhlédnutí, loučím se s váma.
A vítám tady levíčky. Takže levíci, únor 2024. Tak, já bych teď řekla, že teďko tady máte něco, kdy budete jakoby pouštět. Mně tady jde teda trhání pupečních šňůr. Teď teda nevím, jestli vy, jakoby maminky, můžete hodně žít za ty svoje děti. Je tady důležité otrhnout tu pupeční šňůru, protože i ty děti jsou dneska už dospělí vevnitř. I když jsou malinký, tak je třeba jim důvěřovat. Jo, možná je učit samostatnosti, prosím vás, nedějte všechno za ně hned. Pokud jste muži, tak je tady důležité, abyste jakoby pustili jaký ty maminky. Mně se tady ukazuje rozvod s mamkou, jo. To prosím vás nemusí být, že s ní žijete, nežijete, pozor, jo. Maminka o vás může mít větší strach, je tam prostě nějaká spojitost, protože i vy jako lvíčci, když to tak řeknu, tak vy si vždycky vyberete partnera, s kterým rodičem jste třeba nesouhlasili, jo. Takže jestli mi rozumíte, jo, chlapi si nacházejí maminky, jo, v partnerkách a ženy zase tatínky, jo, a může tam být nějaká vlastnost u nich, kdy vlastně jste s nima nesouhlasili a teďko můžete mít ten pocit, že to zase žijete a teďko se právě po vás chce, abyste to prostě ukončili, abyste si to uvědomili a nechali to všecko v dětství, možná i nesrovnávali, jo, co maminky dělali, jak to dělali a vy třeba se můžete cítit třeba menší, něco, ale my tady jde opravdu odtržení těch pupečních šňůr. Nevím, jo? Máte tady boží oko, rozhodně skončit s minulostí, jo? Nemusíte třeba být o maminkách, ale skončit s minulostí, to znamená, tohleto už, tohletu zkušenost mám za sebou, už ji nepotřebuju a začít žít jakoby jinak. Vás se totiž taky týká tenhle ten rok hlavně, protože je osmičkový rok a vy máte osmičku lva vibraci, jo? Takže vás se totiž teďko týká, že opravdu máte nechat minulost minulostí, to znamená, něco jsem prožila, poučím se z toho, ze svých chyb, postavím se na startovní čáru a začnu úplně něco jinak. A právě možná jinak, než jste dělali doteďka. Takže možná jak rodiče, nebo v bývalých vztazích, nebo něco. Takže teďko úplně něco jinak. Tak, jde vám tady velká plodnost. To teď nemyslím hned jako miminka nebo takhle, můžou to být taky, ale jde vám tady jakoby nová práce, nové možnosti, nový nádech, jo? Takže opravdu pustit tu minulost, což vás vlastně jakoby druzí mohli ovlivňovat, aniž by vás ovlivňovali, jo? Vy jste tam jenom mohli mít nějaké pocity, když jste si nedovolili být sami sebou a vy jste přece lvíčci, vy jste totiž silní, jo, vevnitř, takže to je třeba začít probouzet a začít žít to skutečné, to svoje. Slyšet zase to vnitřní dítě. Stát se sami sobě králem. Rozhodovat se sami. Můžou tady být nějaké strachy, které máte samozřejmě za sebou. A z nich je třeba se poučit. Ne si je vláčet sebou. Jo? Takže jít do minulosti jenom v tom smyslu, abych si šla pro tu zkušenost, kterou jsem zažila a nepovedla se, a abych ji nemusela opakovat. Jo? Takže z tohohle důvodu se vracíte do té minulosti. Ale vy teď můžete obrovsky vyrůst. Nemyslím, že teď ten únor, teď únor je opravdu dát to semínko a máte na to celý rok, jo, takže teď je důležité opravdu co dál a máte tady opravdu se chovat jako ty děti. Teď vy lvíčátka umíte být dětma, vy jste nejvíc hraví zrovna, jo, vy milujete děti, ale ne, abyste jim dávali úplně až tak tu péči, ale možná se učte od dětí, jak to dělají, jo, jak jsou veselí, jak si poskakujou, jak si jdou za svým, jo, takže ty děti vás můžou tímhletím stylem ovlivňovat. Může to být i zvířátka, nemusí to být jenom děti. Tak. Je tady ano, cestu, kterou si ještě právě vláčete v tuhletu chvíli, jo? To znamená něco, co už žijete nad standard, když to řeknu, už vám to vůbec dávno nepatří. Táhnete si nějakou minulost. Takže tohle je třeba si právě pojmenovat a opravdu ukončit a rozhodnout se to prostě už mít jinak. Protože jinak tady si fakt jakoby táhnete cestu s utrpením, se slzama, byla by to velká škoda, protože se vám naskýtají nové možnosti, jo? Ale opravdu vynechat tu hlavu, jo? Prostě už nemyslet, nebát se, nedávat si tam ty domněnky, jo? Nepředstavovat si katastrofální scénáře, ale začít si zaměřovat na to, co v tom životě doopravdy chci. Teď už je čas na vás. Jo? Jo, a ještě se podíváme, na co si dát pozor v únoru.
No, aby vás ty ženy, pokud jste muži, neovlivňovaly, anebo právě můžou vás i ovlivňovat jakoby ty staré záležitosti. Jo? Takže pozor na to, to je teďko tady ještě opravdu, jak vy se rozhodnete. Jo? Protože zase osmička, je to rovnováha, buď tak, nebo tak. Takže buď se teďko rozhodnu a řeknu si, jo, už mám právo mít, být, prostě cokoliv, tak to prostě můžete mít. A nebo taky se vrátím do těch starých kolejí. To si myslím teďko, že ještě je hodně, hodně důležité, aby se tohle neopakovali. Takže pokud máte možnost dělat nějaké změny, tak je prostě dělejte. Nebojte se jich. Vy na to máte. Protože vy jste nejsilnější, jo, znamení. Není se čeho obávat. Prosím vás, ať žijete, co žijete, není se čeho obávat. Opravdu otevřete si nové obzory, nové dveře a prostě zavřít to staré. Skutečně. Možná, že se držíte toho, co znáte. A přitom, jako je to škoda, to vás tam brzdí. Já to tam vnímám jako velkou brzdu. Ježíš, kam to dávám? Tady. Tak, odměna. Jo, v každém případě na vás čeká odměna. Prosím vás, vy už na to máte právo. Přestaňte se opravdu držet někde vzadu a vystupte z toho a běžte dopředu, protože na vás se čeká a na vás skutečně čeká něco hezkého. Ale umíte si to dovolit, odměnit se? Dovolíte si i vzít a mít? Tohleto si odpovězte. Jestli to vůbec umíte, si představit, že bych mohla mít. Takže nejdřív do té představy a pak do toho procítění. Léčení vztahu s otcem. Mhm. No, může tam být. Třeba, že teďko můžete léčit v sobě muže. To znamená, pokud jste ženy, ale i muži. Jo, máme všichni jakoby ten princip toho chlapa v sobě. Takže možná právě teďko jakoby umět vystoupit z toho starého. Umět vystoupit, bych to řekla, z toho zažitého. Jo, teď kdo ví, jaký jste to tam měli s tatínkem. To je taky třeba si prostě uvědomit. Pokud třeba jste zrovna nesouhlasili s tátou, což tam hraje velkou roli, tak je důležitý právě odpustit. Protože vemte si i dneska po zkušenostech, že chceme být výbornými partnerami, partneři, chceme být výbornými rodiči, ale kolikrát to nejde. A neuměli to ani naši rodiče. Takže tady je důležitý opravdu odpustit a jít dál. To je možná to, co vás jako drží zbytečně při zemi. A ještě mi tam něco šlo. Léčení vztahu s otcem. No, to je hodně podstatný, jo? Ale právě taky možná i toho otce v sobě, pokud tam třeba nebyl, začít vytahovat, jo? Ze sebe. My to máme všichni, ten princip ženy a princip toho muže, jo? Takže prosadit se. Neříkám, abyste všechno měli pod kontrolou, abyste se o všechno starali, ale konečně se rozhodli a prosadili se to, v čem chcete. Tak jo, nezapomeňte na tu odměnu. To by bylo pro vás, lvíčata. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí. Loučím se s váma. A vítám tady panenky. Takže pany, únor 2024. Tak. Takže vy teďko můžete procházet nějakou transformací. Je třeba ze sebe vytáhnout odvahu, jo, kterou vlastně vy tam máte. Možná, že ji využíváte, možná, že ji nevyužíváte. Já bych řekla, že prostě můžete oddalovat všechno, co vám přichází. Ať jsou to možnosti, ať jsou to prostě nějaké řešení. Jakože všechno dáváte pod koberec, nebo prostě něco, nebo se otáčíte zády. Nechci si zatěžovat hlavu. Ale vemte si, že pokud to nebudete dělat, tak jakoby řešit hned, pokud je to malinkýho něco, tak to vyroste ve velkou kouli, kterou vlastně jak sněhová koule při sněhu lakově, jak se prostě nabírá větší, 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 potom už to třeba neunesete. Takže je důležité si umět pojmenovávat, co mě zlobí, co mě štve, co bych chtěla změnit a začít si to vytvářet, protože teď na to máte velkou sílu. Jo? A řekla bych, že tady máte i nějaký pomocníky, jo? V lidech, můžete potkávat, můžete vám přicházet třeba jenom, že někoho pozorujete, nebo že uvidíte nějakou situaci u někoho jiného. Takže tohle vám teď může hodně pomoct.
a jde mi tady opravdu odloučení nebo rozloučení s tím starým zvykem, s tím starým systémem v sobě. Jo? To znamená, že tady začít nějaký změny a aby se vám staly venku, tak je důležité se změnit uvnitř. Jo? To nejdřív. Tak. Nehledat všude podvod. Jo? Mi tady jde, že možná nevěříte, jestli ve svoji cestu nebo v cestu díky druhým, nevím. Jo? Já tady trošku jakoby vnímám, že jste trošku připravený na to, že vás zase někdo podvede, okrade jo? Něco a je to velká škoda. Díváte se na to i z druhého úhlu pohledu nebo máte svůj obzor, jo? A tomu věříte. Zkuste se na to podívat i z druhé strany, protože vy tam můžete najít něco, kdy sami si řeknete, že to tak vůbec nemuselo být, takže zbytečně si něco nalháváte a je to velká škoda. Jo? Takže důležité je se naučit vidět pravdu, pravdivost, jo? Mi tady jde. Brát to všechno hrou, protože vás trošku vnímám i v křeči, to znamená, pokud já mám svůj úhel pohledu, tak se toho držím a prostě jsem v křeči, jo, a zase nedýchám, jo, a když se nadechnu a všechno pustím, tak najednou to všechno krásně proudí a najednou mi funguje ta intuice a najednou všechno vím, jo, najednou mi to všechno docvakává a najednou vím, proč třeba mi to ty druzí udělali, třeba vůbec neměli žádný úmysl, takže vyvarujte se toho, že svět je zlej nebo prostě něco, je důležitý to vidět to krásný, jo, takže hravost mi tady jde, jo. Vypustit všechno, všechno už nepodstatné, opravdu se nebát toho, že život je špatný, zlý nebo něco, ale pustit, pustit k sobě to dobro, pustit k sobě to hezké, ale abych to do toho přitahovala, tak nejdřív to hezké musím připustit sobě, protože my žijeme to emoce. Jo? A pokud já žiju ve strachu, že mě někdo okrade, no tak mě okrade, protože to přitahuju, protože tomu dávám tu energii. Takže začněte opravdu tohleto opouštět, když totiž tu hlavu vůbec nemáte namáhat a vůbec tam nedávat ty představy. Jo? Takže pozor na to. Tak. A na vás se tady čeká, vy tady máte velké štěstí, máte tady prostě vás místo toho podvodu, tak tady máte podporu, jo? Vy tady máte podporu od někoho, někdo to s váma myslí dobře, vy je možná trošku nepouštíte k sobě, což je velká škoda. Ale taky to může být podpora z hůry, klidně, jo? Vy se totiž nemusíte bát, že byste na něco byli sami. Vy totiž můžete procházet těžšíma událostma, můžete padat na držku, ale nikdy jakoby nepadnete. Vždycky vám tam někdo zasáhne, vždycky někdo prostě přijde, jo? Takže skutečně umět tohleto pouštět. Já tady vnímám nový nádech, jo? Ale ještě tady něco prostě je, nějaký blok, kdy třeba něco nechcete pustit a je to vaše, jako kdybyste to nechtěli mít lehký. Ano, vy na jednu stranu možná to chcete jakoby mít těžší, nebo si to neumíte představit mít lehčí, no tak si to začnete představovat, jo? Protože to škoda. Je to škoda, abyste se drželi jakoby v něčem. Je to vaše, je to o vás, nikdo vám neubližuje, jo? Takže opravdu se osvobodit tady od toho a běžte si k tomu, kde to začalo, jo? Jak dlouho se v tomhle tom držíte. A tohle je důležitý si pojmenovat a vystoupit z toho. A já se podívám, na co si máte dát v únoru pozor. Ano, na vztahy a deprese. To znamená, to si děláte vy sami, jo? Takže opravdu tohle pozor na to, abyste vlastně opravdu se nedrželi toho, co prostě tady chcete mít, jo, v té hlavě. Takže je důležitý už nepoužívat hlavu, ale používat to srdíčko. Dejte to do ty rovnováhy. Obojí potřebujeme, jo? Takže vy si totiž ale učíte a rostete přes ty vztahy. To je to, co vám tady vlastně ty karty vzkazujou. Jo? Takže vždycky to je vlastně výzva. Jestliže mi někdo ubližuje a mám ho třeba toho podvodníka, no tak se ho rovnou zeptám. Hele, jaký máš se mnou úmysly? Jo? Já to cítím takhle a takhle. A uvidíte už toho, co vám odpovídá, nebo jak se tváří, nebo jak se zachová, tak z toho už usoudíte. Ale nebuďte v tom sami. Nebuďte v tom. Uvolněte tu hlavu. A nebo to prostě jenom přijměte jako první pomoc, jo? Podvody byly, jsou a budou, jo? Ale mě se přece nemusí týkat, když si je nebudu připouštět, jo? Všimej si znamení. To je přesně ono, jo? K vám to bude promlouvat i jakoby z jiné strany, jo? To znamená, všimejte si znamení, všimejte si čísel, které se třeba dějou, všimejte si, co se prostě děje kolem. Všechno k vám může promlouvat, když budete hledat. A může vám to chodit i do snu, jo? Jestliže mám něčeho strach nebo nevěřím, dejte si prostě odpověď nebo poproste si o odpověď do snu. Všechno vám bude sděleno.
Hlavně mi tam jde furt, nebuďte na to sami. Mluvte, svěřte se, samozřejmě tam, kde věříte. Láska, jo? To je to nejdůležitější. Ono možná se po vás jenom chce, abyste začali otevírat se lásce a začali žít a začali svítit. Prostě takhle jednoduše. Protože vy máte léčivé schopnosti v sobě. To víme. No, a neplechu tam dělá ta hlava. Jo, vaše. Takže to je možná to, co teď možná máte dát na povrch v tom únoru, tu dvojku, jak jsme se bavili v úvodu, vnímat tu intuici, otevřít se tomu. To úplně jednoduše stačí. A podíváme se na radu. Poradte se s odborníkem. Ano, to jste vy. To je ale vaše duše, ne hlava. Duše. To znamená, když teď mám dobře plnou hlavu nějakých starostí, možná nějaké bolesti, tak to prostě trošku uvolním, dobře, a jak to doopravdy cítím, tak se zeptejte a uvidíte, že to k vám najednou začne promlouvat. Najednou to vidíte jinak. Najednou to vidíte ve světle. A tohle se po vás chce. Vy se máte už uvolnit, osvobodit od svých myšlenek, od svých já nevím co. Jo? Takže jo. Takže to by bylo pro vás. Panenky, já vám tímto děkuju za zhlédnutí. Loučím se s váma. A vítám tady váhy. Takže váhy. Únor 2024. Oj, co vám to chce říct? Štěstí. Štěstí. Takže se ničeho nebojte. Všechno, co si budete řešit, je tady štěstí, jo? Tak, co mi teďko tady jde? Pozor na to, abyste nebyli, jakoby, jak bych to říkala, na dvou židlích, na dvou místech, nebo kdy mi tam jakoby hodně jakoby rozházení, jestli mi rozumíte. Žijete v chaosu, takzvaně, jo? A to je právě možná to, že chcete možná něco najednou dohnat, možná, že jste teprve ožili, možná, že jste si teď objevili prostě něco, tak je důležitý nebýt zbrklý, zpomalit, jo, o nic nepřijdete, hojnost tady máte, možná, že jste něco teprve objevili, jste nadšení, jste prostě teď veselý, živý a je vám tady i přáno, jo, ale prosím vás, ať jakoby rychle nevyjdete a zase rychle spadnete, takže pomalinku, pomaleji mi tady jde, opravdu pomalu, protože potom můžete ztrácet. Jo? Takže teďko jde tady o to, abyste jakoby ukočírovali jakoby ten svůj elán, ten svůj chtíč, jo? Aby to prostě nebylo zase až moc. Jo? Takže všechno má svůj čas. Pokud teďko máte nějaké přání, pokud teďko něco jste v sobě objevili a máte tam ten krásný pocit, jakoby takové to nadšení, chvilku počkejte, 2-3 dny, pokud se vás to bude držet, tohleto, tak běžte do toho, je to ta správná cesta. Nechoďte v těch emocích, já tady vnímám, že prostě opravdu vy můžete rychle vylítnout, ale potom taky rychle spadnout. Ale máte tady boží oko, takže se vůbec nebojte, ono to chce jakoby, jo, mít to zase v té rovnováze, ano, já k tomu jdu, ale ne zbrkle, možná pomaleji, jo, ale pokud jste třeba pomalit, tak zase můžete zrychlit, ale mi tady jde teď momentálně zpomalit, protože jinak můžete ztrácet. Je tady taky důležitý, čemu dávám energii, komu ji dávám, jo. Tak, máte tady úžasnou cestu. Je vidět, že jste hodně samostatní, že se něco pochopili a že dokážete už žít to svoje. Jo, to svoje. Sami se sebou, když tak řeknu, že můžete mít nějaké zkušenosti a to může být právě to velké nadšení. Teď může být třeba velká zamilovanost. Může to být do partnera, může to být do nové práce, může to být třeba, nevím, dokoupit auta, dokoupit domů, to je úplně jedno. Je tady prostě něco, kdy vlastně tyko tu radost máte. Ale pokud máte ty emoce, užijte si to. Ale nejednejte v tom, jo? To znamená, nechte to zase trošku jakoby uležet. Jde mi tady ještě teďko k tomu, abyste jakoby si to udrželi tu, tak jako, jak to říct? Je tady nějaké rozhodnutí, právě pozor na to, já se na to podívám, protože mi to tady jde, že právě fakt tam nějaká ta zbrklost. No, ta vaše radost, kterou vlastně tady máte velkou, pozor na ní,
Protože vy si můžete někomu svěřit, nebo můžete hodně svítit a to se druhým nemusí líbit, takže oni vás zase hezky brzo vrátí na zem. Takže teďko opravdu moc, jakoby, neříkám nevykukovat, vy na to moc, máte právo, ale já myslím, že mi rozumíte, abyste to zase nepřeháněli, abyste moc jakoby, nevyzařovali, protože to lidi nebudou dávat. Jo? A potom vás jednoduše zase zhasnou. Takže na tohle to tady trošku pozor. Jo? Máte tady velký boom, jo? Opravdu, vy teďko můžete očekávat úspěch, opravdu máte tady nádhernou cestu, kdy vlastně vás fakt vnímám, že můžete sbírat ovoce, najednou žít to zadosti učinění, najednou prostě ta odměna tady prostě přichází, jo? Ale pozor na ty emoce, abyste zase nespadli, jo? I když prostě vás spadnete, když z toho prostě vyjdete, jo, takže vás to nemůže už tady to pohltit, vás to může jenom jakoby zranit, když to tak jakoby řeknu, že byste třeba nečekali od těch druhých, že zrovna vám to nebudou přát, nebo prostě něco. Takže jenom ať víte, že třeba vás to může zase zpomalit, což byste možná potřebovali, ale nepotřebujete to už zažívat, jo. Takže jde o to, abyste prostě jakoby nenechali se jakoby rozlámat, spadnout něco, vy se z toho zase jakoby dostanete dál, ale můžete procházet potom jenom takovým tím zklamáním, že jste si to o nich třeba nemysleli. No ale tohle taky klidně tady může znamenat, že vy teďko budete zakoušet to, kdo je přítel a kdo není přítel, kdo vám přeje a kdo vám nepřeje, jo, skutečně, takže tady teďko můžete skutečně nacházet to svoje a můžete tady třídit, kdo bude dál ve vašem životě a kdo ne. Takže nenechte si to štěstí teďko opravdu vzít. Byla by to velká škoda. A já si myslím, že vy jste teďko došli k tomu, té sebelásce. Neříkám, že ji žijete třeba ještě na 100%, ale už víte, jakým tím směrem. Už víte, jak se to dělá. Teoreticky třeba. Tak to už dáte jenom do té praxe. Jo? A máte tady opravdu vzestup. Vzestup. Je to krásný. Vy jste se už naučili poslouchat to vnitřní dítě. Podíváme se ještě, na co si dát pozor. V tom únoru. No prostě pozor na lidi, jdou mi tady jakoby chytré lidi, jo, ale jestli jsou chytré, to je těžko říct, jo, takže pozor na to, že vám teďko může říkat každý svůj názor, ten názor s váma nemusí být v souladu, ale vy se tam stejně zastavíte a stejně nad tím začnete přemýšlet a zbytečně vás to zbrzdí, takže tady je důležitý si to rozhodnutí nechat na sobě, vyslechněte si a klidně se i zbrzděte, ale zase běžte nastartovat se a dál, tím svým elánem, který se teďko prostě objevili. Takže vy máte nárok teďko na odměnu. A podíváme se na radu od andělů. Uzemni se. Ano, ano, ta velká radost, ano, to vás může vyvést z míry a právě ty lidi, kteří vás tady přijdou zranit, tak vás vlastně uzemní. A aby se to právě nemuselo dít, tak opravdu se uzemněte sami. Uvědomte si, že máte, že jste strom, že máte kořeny, které máte dát pevně do té země, tam se ukotvíte a pak můžete být hlavou koruny, jako ten strom koruny, to je v těch nebesích, tak takhle to můžete mít i vy. Takže jsem v nebesích, užívám si to, ale jsem pevně nohama na zemi. Takže proto, tady ty lidi, kteří vám mají přijít ublížit v podstatě, tak on taky přichází na pomoc. Proto vám tam padalo to štěstí, jo? Takže uzemněte se. To nepotřebujete tady tím stylem. Uzemněte se sami. Sportem, masem, každý si najděte svůj způsob. Já si někdy dovolím dát i pivo. Jo, jedno pivo po práci večer, když toho mám opravdu hodně, dám si pivo, tím se uzemním. Taky to funguje. Emoce, hlídejte si to, co vás emoce. Jo, to znamená opravdu dát si tu... To pozor, jo, na to velké boom, jo, toho štěstí. Ono opravdu ty emoce nás za prvé vedou, za druhý opravdu je to něco krásného, ale jak se říká, kdo se hodně raduje, zase rychle spadne. Jo, takže opravdu ty emoce trošku držet na úzdě, jo, ale máte na to prostě právo, jenom ať víte nepřehánět. Radujte se, vy si to prostě zasloužíte, jo, takže tak. Ještě jsem tady přetočila zdravá výživa, takže zdravě. Zdravě se radujte. Jo, ta jsem tady přetočila sama. Takže zdravě. Zdravě používejte emoce. Zdravě používejte radost. Všeho moc škodí, že? To víme. Poklid. Mhm. Tak. A opravdu jít do toho klidu. Jo? Prostě si už nedělat starosti, začít si užívat, začít prostě být v klidu. A taky dalším snění, co dál. Tak jo? To by bylo pro vás váhy. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí.
loučím se s vámi. A vítám tady štírky. Takže štíři. Únor 2024. Vypadla mi tady nějaká žena, starší žena. Uvidíme, co nám to řekne. Může to být maminka, může to být partnerka, může to být kdokoliv. Je mi tady, že v něčem tady se držíte, v něčem, co není vaše. Jo? A právě je tady dost možný, že tady může souviset něco s tou maminkou, kdy to tady jakoby padalo. Pozor na to, aby vás maminka ještě svým způsobem neovlivňovala. Může fyzicky, může i to, co vám dala do vínku, její výchova, prostě cokoliv. Vás to už může zraňovat. Jo? Možná, že od vás hodně vyžadovala, nebo vás vedla k tomu, abyste sloužili druhým, ne k sobě. Tohle to už vám totiž může ubližovat. Ono to doteď mohlo klidně, krásně fungovat, ale po vás už tohle to nechce, protože vy trošku tady zapomínáte i na sebe. Jo? Takže vy tady žijete něco, ano, ze zvyku, jsem k tomu vedená, jsem k tomu učená, ale teďko jde ještě, jestli to ještě chcete žít, jestli už vám to spíš neubližuje, jo? Takže tohle je důležité si pojmenovat, protože já tady vnímám jakoby vztahy, že teď nemyslím jako, že doma, nebo prostě, může to být i v práci, ale že jako přes ty vztahy vyrostete, jo? Jako mám takový pocit, jako že něco žijete, co není vaše, ale pak se zlobíte, jestli na ty druhý nebo na sebe, prostě tady vidím to utrpení, které tady vlastně máte. A je to velká škoda, protože za vás to nikdo neudělá, vy se totiž musíte rozhodnout, už to prostě mít jinak. Mi tady jde, prostě už si nedělat hlavu, prostě nemusím každému vyhovovat, nemusím se už té mamince až tak líbit, mám tady svůj život a hlavně tady je důležité pochopit, že se nemůžu nechat držet někým. Jo? To znamená i maminky, které nás vedly, vychovávaly, ale jsou o 20 let a víc vlastně starší a v podstatě to měli úplně jinak, než to máme my. Jo? A se podíváme zase na svoje děti, tak se my musíme přizpůsobovat té době, která je novější, ne to staré. Takže tohleto se vám tady chce říct, přestaňte žít něco, co už vám nenáleží, začněte si to prostě měnit, protože tohle vám přinese nádherný úspěch. Nádherný úspěch. Tak, hraje tady roli maminka, jo, maminka nebo tchýně, nebo nějaká bývalá partnerka, nebo taky dcera, ale to si myslím, že to je v malé míře, ale může prostě na vás mít vliv, jo, v každopádně ne zrovna v tom pozitivním, takže trošku negativní, tohle to už je dávno odžité, jo, to znamená, když je to partnerka, teďko nynější, tak to neznamená, že prostě to už je odžité, teďko jdeme od sebe, ale hele, pojďme to začít dělat jinak. Pojďme prostě jinak, pojďme se posunout, pojďme si říct, co mě vyhovuje, co mě nevyhovuje. Vy musíte pojmenovat, nikdo do vás nevidí, oni si myslí, že vám to prostě vyhovuje. Tak vy se tady budete muset ozvat, jo? Vy. Takže tady je zpráva, kdy opravdu je třeba teďko začít využívat tady těch možností, protože dneska je doba už o komunikaci. Dneska se to už prostě může pojmenovat, může se to prostě říct nahlas. Takže tohle to začnete využívat, protože tohle to už je dávno pryč. Takže po vás se chce nový systém, nový směr, nový, co já vím, jo? A i když jako je tady pro vás důležité, jestli jste žena, tak i ti muži, a pokud jste muž, tak i ty ženy, to každopádně. Takže dejte to do té souhry, dejte to do té rovnováhy. Pomáhejte si, spolupracujte. O tom to právě teďko je. Jo, nemusíte se už cítit na všechno sami. Pokud opravdu jste žena, kdy vlastně všechno děláte sama a nevyhovuje vám to, tak to řekněte tomu partnerovi, protože on vůbec nemusí vědět, že s tím máte problém. Je to třeba říct a dát to do rovnováhy. Skutečně začít něco jinak. Jo? Skončit s tím. Skončit. Protože tady opravdu je třeba něco ukončit, aby něco samozřejmě začalo. Jo? Ale nikdo to za vás neřekne, nikdo to za vás neudělá. Jo, vy se teď samozřejmě můžete něčeho bát, může to být zase něco ještě z dětství, mohlo to být u maminky doma, to mohlo být i tatínek, to je úplně jedno, ale něco z dětství, kdy jste se třeba ozvali a nedopadlo to a vy jste přestali mluvit a začali jste to držet v sobě, tak právě teď už ne, už je třeba to říct ven, je období vodnáře, to je svoboda a svoboda je, řeknu, co chci, co cítím, jo.
máte tady nakloněné hvězdy, že opravdu se vám to tady krásně začne rýsovat. Začnete prostě si nejdřív pojmenovávat, co vás třeba zlobí, co byste doopravdy chtěli změnit, a potom to řekněte nahlas. Protože tady vnímám nemoc, která ustupuje, která se léčí, jo? Která jde prostě pryč. Jo? Ale je to třeba říct, protože taky tam ta nemoc může zůstat zbytečně, protože po vás se to už nechce. Tady je skutečná sebeláska a potom samozřejmě láska. Jo? Takže opravdu sebeláska, a je to hodně důležité a je třeba na tom zapracovat. Ne moc, ale ani málo. Úplně takový jako ten střed. Jo? A okamžitě zjistíte, že vlastně máte kolem sebe někoho, který to třeba cítil úplně stejně a taky to držel v sobě. Takže tohle je třeba už právě dát na povrch. Dát to ze sebe ven. A pokud v tom hraje roli maminka, tak dát si tu hranici, aby vám ta maminka už nezasahovala, jo, do života. Může to být taky nějaká bývalá partnerka, takže udělat si v tomhle tom jasno. A já se podívám, na co si dát pozor v únoru. No, pozor na ty ženy vůbec, bych řekla, jo. Pokud vás ovládala maminka, může vás dneska ovládat dcera, může vás ovládat sestra, může vás ovládat kdokoliv. Takže pozor na ty ženy. I v práci, kolegyně, prostě kdokoliv. Dejte si pozor na ženy. Je to tady k tomu, aby vás to ne, že jakoby otravovalo, ale abyste z toho konečně vystoupili. A tyhle ty lidi, kteří vám v úzovkách ubližujou, jsou tu proto, aby vás uzdravili. A budou vám to dělat tak dlouho, dokud vy se neozvete. To proto se tu děje. To není to, abyste zalezli a báli se. Ale aby vám pomohli se konečně ozvat, prosadit se. Protože kdo ví, kolik životů tohleto žijete. A můžu říct, že v těch minulých životech jsme byli služky. Dneska se máme stát princeznama. Jo? Protože je doba, kdy ty muži už nás berou jinak. Dříve žena neznamenala nic. Jo? Chlapi, co chodili lovit a prostě to bylo na nich. My ženy jsme udržovali doma. Jo? Ale teď je to úplně o něčem jiným. Takže přijetí. Přijetí, sebepřijetí. To je rada od andělů. Jo? Takže přijetí tyhle ty situace nejdřív, začnu ji milovat, začnu v tom hledat vlastně to pozitivní a potom přijmu sama sebe, že to chci změnit. Takže takhle jednoduše. Podíváme se na druhou radu. Podívej se hlouběji. Ano, tam je to důležitý opravdu se podívat, kde to vzniklo, co tam doopravdy je, čeho se bojím, kdy jsem se přestala jakoby brát. Když jsem přestala se ozývat, jo, tohle všechno je důležité si to podívat hlouběji, pojmenovat si to a vystoupit z toho. A další rada. Připravit pozor teď. Teď z toho, prosím vás, můžete ven. Ta energie vodnáře je vám hodně napomocná. Využijte toho, protože i vy jste dvojky, jo, vemte si, že únor je pro vás vždycky super měsíc, protože vy jste taky ty dvojky jedenáctky, jo, takže teďko máte opravdu teď připravit pozor teď, máte nakloněné hvězdy si splnit cokoliv, takže toho opravdu využijte. Tak jo, to by bylo pro vás štírky, já vám tímto děkuju za zhlédnutí a loučím se s váma. A vítám tady Střelce. Takže Střelci, únor 2024. Ajajajaj. A nic. Takže Střelci, únor. Tak. Vy teď máte taky to, že už si nemusíte dělat žádnou hlavu, nic. Vy máte všechno v podstatě splněno, jo? Ale zase, abyste to nebyli vy, že samozřejmě, tak ještě pořád tady si můžete něco stěžovat, ale je to zbytečný, po vás se to už nechce. Vy už máte totiž opouštět, propouštět, odpouštět, je to úplně jedno. Ale jde mi to, že hlavně umět, jo, že vy jste totiž takový bojovníci, jo? To znamená, že vy opravdu pořád za něco bojujete, až moc, ale vy už nemáte bojovat. Vy už jste vyhráli. Podívejte se na to, že už jste vyhráli. Jo? Možná, že ještě někdo dodělává nějaký boj třeba, ale po vás se chce, abyste už byli těma vítězama, protože na to prostě máte. Vy už si nemáte dělat žádné starosti, vy už si máte prostě užívat toho života, ale vy jste zvyklí. Možná něco ještě z dětství, tam prostě přichází, kdy vlastně něco se vám může
připomínat vlastně z toho dětství a vy zase vlastně do toho jako vypadáte. Takže tady je taky důležitý si uvědomit, co si nesete z dětství, co jste tam vlastně prožívali, jo? Když jste si začali bojovat s něčím, vy totiž už bojovat vůbec nemáte. Takže pustit tu hlavu, vyčistit ji nějakým s tím stylem, protože vy jste i zvyklí opravdu bojovat, jo? Ale to se už po vás opravdu nechce. Nejste už náhodou hodně unavený? Nemáte i nějakou nemoc nebo něco, že vás to opravdu zastavuje? Takže na tom se zamyslete. Pokud přijde nějaká tíživá situace, jako v tom směru, že se mi něco nedaří a dělám, co dělám, už tam nemáte dávat ten boj, ale právě tu mysl. Já to chci, já to mít budu a mně se to prostě podaří. Takhle to úplně jednoduše stačí. Už si začít hrát. Máte tu boží oko, takže se nemáte čeho bát. Ano, nový postoj. Nový postoj, nová cesta, nové rozhodnutí. To je to, co už nemáte jakoby si dělat starosti tady s tím. Takže opravdu nová cesta. A je to i sebepřijetí, je to sebeláska. Jo? Je to prostě taková ta něha, taková ta krása. Jo? Takže vy si máte začít skutečně hrát v tom životě. Už ne na sílu, ale hrát si. Já to udělám a buď to vyjde nebo nevyjde. To znamená, nelpím na tom. Ono mi to prostě přijde, ono se mi to prostě splní. Ale už nebojovat. Ten boj vám to všechno může stížit. Zbytečně. Máte tady opravdu odměnu i po finanční stránce, ale pozor, pokud budete stále bojovat, tak budete přicházet o energii a tím pádem i o ty peníze. Jo, ale hlavně ještě se zbavte pocitu dluhu. Teď nemyslím peněz. Pokud máte nějakou hypotéku, není to dluh takovej, jako, nebo samozřejmě, že je, ale vypustit to tím, že si nám trvalý příkaz a nestarám se, jo, neprožívat to. Platím to, splácím to dobré, ale tady teď mám na mysl úplně jiný pocit dluhu, to znamená, někomu jsem něco slíbila a tím se můžete klidně trýznit, jo, takže pokud jste něco slíbili, tak se od toho odvažte, zrušte to a řekněte, udělám, co je v mých silách, tohle se naučte, už nikomu nic neslibujte, jo, takže tohle je důležité už umět z toho vystoupit, začít si užívat toho života, protože vy skutečně si už máte hrát, vy už si máte jenom hrát, jo, a zase mějte tady pozor na nějaké ženy, může to být dcery, může to být maminky, tchýně, prostě kdokoliv, kamarádky, pozor na ženy, jo, to znamená, vy to totiž můžete mít ještě jinak, než jsou oni nastavený, vy se můžete cítit jako, že jiná a nemusí to vám dělat dobře, když třeba o vás mluví a ne zrovna v dobrém. Takže tady, když vlastně provokujete a oni vás ty lidi můžou třeba svým způsobem pomlouvat, tak tady je důležité si poklepat po rameni, že jdete dobře, že jdete správně, protože vy tím štvete. A když je tím štvete, tak je to i zároveň učíte. Takže si stůjte za svým. Vy už máte právo si hrát. Vy už máte právo mít. Tak. A veškeré ty strasti, nebo cokoliv, nějaký ty strachy, to už vlastně půjde pryč, protože to se vám začne proměňovat. A hlavně, vy jste moudrá. Vy jste moudrý člověk, vy jste právě zmoudřeli, vy už prostě víte, možná, že zatím teoreticky, to vůbec nevadí, ale teď, když začnete poslouchat to svoje vnitřní nastavení, tak ono vás to krásně povede, jo? Takže přestat myslet, přestat jako opravdu bojovat, ale začít si hrát a nechat se vést proudu života. Je to únor, je to voda, představte si, že jste na lodičce a že se necháváte plout po té vodě a pokud přijde nějaká překážka, no tak se na něj podívám a vyhnu se jí třeba, jo, buď jí zdolám, nebo se jí vyhnu, jo, že to nemusí být ani překážka taková, která prostě byste se jí měli věnovat vůbec, jo, takže vy už tady máte právo mít, být, prostě žít. A já se podívám, na co si dát pozor v tom únoru. No, abyste nezmeškali tady tu krásnou energii, protože vy tady máte opravdu teď takový vzestup, jakoby té sebelásky, jakoby opravdu vnímat sami sobě, vztah sami k sobě, jo? Je to tady ještě trošku se strachem, ale to je normální. Dovolte si to. Dovolte si sebe milovat, dovolte si sebe dát na první místo. Dovolte se mít, protože vy si to zasloužíte. Nemakali jste už náhodou? Hraj si, jo? Takže skutečně hrát si. Berte život hrou. Vemte si, že stále něco řešíme. Stále se nervujeme. Pak konečně něco vyřešíme, utřeme si čelo a co se děje dál? Přijde další překážka. Takže zase jedeme, jo? Takže teď se naučte si hrát. Nějak bylo a nějak bude. To je přesně to, co se po vás chce. Další rada od andělů pro vás, zázrak.
Prosím vás, vy tady máte skutečné zázraky. Nestěžujte si to už. Dovolte si ty zázraky přijít do vašeho života. Vpuste je tam. Protože vám se opravdu dějou zázraky. A víte, komu se dějou? Kdo na ně věří. A kdo si je dovolí. Takže pozor na to. Abyste to objevili. Vy to objevíte, ale abyste si to dovolili spíš. Můžu mít zázrak. Můžu se mít fajn. Přijměte božskou pomoc. Jo? Ty zázraky se dějou od Boha, že? Z vesmíru. Takže přijměte božskou pomoc. Když něco neumím, poproste o pomoc. Poproste o léčení ze zhora. A ono vám to prostě půjde. Tak jo? To by bylo pro vás, Střelce. Já vám děkuju tímto za zhlédnutí. Loučím se s vámi. A vítám tady kozorohy. Takže kozorozy. Únor 2024. Tak. I vy teď můžete hodně, ale hodně objevovat to, jak fungují myšlenky. Jak funguje síla mysli. To teďko si myslím, že můžete hodně pocítit a hodně si tady to teď uvědomovat, což teďko je úplně něco hezkého a hlavně vy teďko budete něco ukončovat, něco starého. Taky, může to být jenom starý systém, protože teďko tady vnímám, že přestáváte bojovat, přestáváte jít přes tu sílu, ale právě konečně objevuje tu sílu myšlenky, to znamená, já si jenom pomyslím úplně lehce si teďko můžete začít přitahovat do života jakýkoliv události, protože to tady máte, jo? Ale jakoby zase lehce, ale zodpovědně, jo? Nepůjde to jenom tak, že si prostě pomyslím, ale prostě doopravdy, jestli to potřebuju, jestli to opravdu takhle chci a potom se vám to může dít. Takže pozor taky někdy na myšlenky, pozor taky někdy na přání, takže mi tady jde velká zodpovědnost tady k tomu, jo? Lehce, ale zodpovědně. Takže skončit opravdu se starým myšlením, se starým zvykem, se starým to, co mám naučený, prostě to začít úplně jinak. A ten únor mám teďko k tomu hodně, ale hodně pomůže. Takže teďko můžete objevovat v sobě velkou sílu, velký potenciál. Jo? Pokud něco vyjde, nějaký strach, tak právě si myslím, že teďko i hravě si s tím poradíte. Vy tady skoro v každém výkladu fakt přichází to, že pozor na ženy. Já nevím proč. Je to teda únor, což je ženská energie a je to opravdu o tom, že čistí vlastně ženský možná právě ty falše, že to je právě to, co vylejzá na povrch, možná taky jako vy kozorohy potřebujete si přijmout tu ženu v sobě, tu roli, tu energii, že vlastně máte v sobě více toho muže, tak možná tu ženu, které možná nevěříte, protože vás tady mohl někdo zradit, mohl to být někdo blízko. Na ženy si dávajte pozor, to v každém případě. Nemusí to tady být úplně nej zrovna, ale rozhodně přijmout svoji ženu vevnitř, to každopádně. Takže vy teďko tady máte opravdu nastaveno to, že něco chci, že si to prostě pomyslím a pak přijde někdo, kdo vás tady může zkoušet anebo jakoby smést ze stolu, takhle to prosím tě nefunguje, takhle to prostě nemůžeš mít. Takže pozor na tohle, že tady nějaká zkouška být může. Ale zase proto, abyste si to uvědomili, procítili a vyřešili. Tak. Máte tady opravdu někdy nějakou tu nemoc, to nemyslím jako fyzicky, ale může být tady nějaký blok, může tady být nějaká překážka, kterou úplně hravě zvládnete s láskou. Pokud ty lidi, kteří tady můžou být nějaký ty nástrahy, který to třeba s váma úplně nemyslí dobře, nebo vám taky nepřejou, tak tu s láskou přijměte, protože je to přece normální, jo? Pokud já se mám dobře, je jasný, že přijde někdo, kdo do mě píchne, kdo do mě zaútočí, komu se to přece nelíbí, ale já to s láskou přijímám. A hlavně já si to s láskou dovolu mít. Já na to mám právo. Nikdo neví, co jsem proto udělala. Jo, takže to je přesně to, co si teď máte uvědomit. A je to vlastně vztah sama k sobě. Vy jste opravdu teď hodně zmoudřili a vy teď skutečně můžete žít ten nadstandard, jo, to vysoko. Takže si jdete klidně vysoké laťky, vy na to prostě máte. A hlavně tou hlavou, jo. Já si myslím, já bych chtěla, já si za tím půjdu. A je to právě o těch představách. A když si přesně budete za tím stát, tak se vám to začne dít. Ta hojnost vám přijde naproti. Takže tohle je nejdůležitější teďko, věřit sobě, své moudrosti, anebo těm radám od druhých. Tohle si myslím, že bude teďko velká zkouška pro vás.
máte tady už nic neoddalovat. Budou k vám chodit, teďko bych řekla, různý lidi, řekla bych osudový, můžou být v pozitivním a taky můžou být v negativním. A já si myslím, že teďko je na vás, kdy se máte naučit rozeznávat, kdo to se mnou myslí dobře a kdo taky ne. Rozeznávat, kde je zlo a kde je dobro, kde je pravda a kde je lež. Tak si myslím, že tady tím teďko můžete hodně procházet. Rozhodně vám to bude přicházet právě, když jakoby pustím tu hlavu a začnu jakoby cítit intuitivně, tak vám to všechno bude docvakávat. A přichází to opravdu ve velkou odměnu. Takže se vůbec nebojte. Ještě se podívám, na co si máte dát pozor v únoru. Přestat si dělat starosti. Dělám změny. A aby se mi děly změny, tak je důležitý změnit to vevnitř nejdřív, že to nastavení, už nebojuju, už prostě si jenom pomyslím a můžu mít a jdu si za tím. A věřte, věřte, nepochybujte, to je přesně o tomhle, věřit svojí cestě, věřit sobě a věřit svému rozhodnutí. Nepochybovat. Ta pochybnost vám to všechno prostě zase zpátky, jo? Zákon přitažlivosti. Máte to ještě, neříkám 50 na 50, máte to 80 na 20. 80 ano a 20 tam ještě můžou být zkoušky. I když tam přijdou prostě na ty zkoušky, vy už to máte nastavené, jenom si to můžete opozdit, jo? Ale to neznamená, že to je něco špatně. Naopak, ještě potřebujete nějakou zkušenost a pak si řeknete, jo, já už vím a teď si za tím půjdu. To je prostě celý. Ještě tam možná nestojíte úplně pevně za sebe a tím pádem přijde zkouška, ale ona vás naučí si za tím stát. To je prostě celý. Podíváme se na další radu. Odpuštění. Odpustit těm zlým lidem, nebo těm, co vám nepřejou, protože to jsou taky jenom lidi. A hlavně jim odpustte i to, že vám třeba ublížili, protože oni vám ublížují, aniž by vám ublížovali. Oni třeba se taky nějakým způsobem brání. Nevíte, co zažili v dětství. Je důležitý odpouštět sobě, ale i jim. A odpouštět všechno staré, abych si mohla připouštět to nové. A další rada. Tam tady spadly dvě, tři dokonce. Synchronicita. Vy teďko můžete přitahovat všecko, co budete v tom životě chtít. Takže si opravdu dejte do té mysli, co opravdu chci. Jak to chci. Dovolte se přijímat. To je přesně o tom. Já se přijímám, i když třeba dobře. Možná, že míň znamenám. Možná, že nemám takový školy, jak třeba ostatní. Přesto vím. Přesto umím. Jo? A choďte tam, kde je pozitivní energie. Choďte tam, kde je vám krásně. Nechoďte tam, kde už vám to škodí. To je přesně ono. Tak jo? To by bylo pro vás, kozorohy. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí. Loučím se s vámi. Všem přeju nádherný únor. A budu se na vás zase těšit. Mějte se moc hezky.